Když se staneme závislými na penězích a všem, co nám přinášejí, můžeme podvědomě ubližovat lidem kolem sebe úplně stejně jako hráči hazardu. Závislost na nakupování, chtíč a mamon, smrtelný hřích, který prý pochází od samotného ďábla. Stejný problém má i dnešní dvojce, manželé Fialovi. Vilma nekontrolovatelně nakupuje a utrácí veškeré peníze, které oba manželé mají, a její muž Petr už neví, co s ní. Trpělivost mu došla v momentě, kdy jeho žena použila jeho kreditní kartu a utratila z ní 640 tisíc korun, které teď chce Petr zpátky a navíc se chce rozvést. A tak zase jednou peníze zničily lásku. O tom, jak to dopadne, rozhodne soudce Alexandr. Sledujte ho právě teď. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Petra Fialy proti odpůrkyni Vilmě Fialové za Svobodna Strakové o návrhu na rozvod manželství dle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku, dále pak ve věci náhrady 640 tisíc korun, které odpůrkyně vyčerpala z kreditní karty pane navrhovatele. Pane navrhovateli, postavte se, trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Mě nic jiného nezbývá, takže samozřejmě na tom trvám. Děkuji, posaďte se. Petr Fiala pracuje jako bankéř v jedné velké bankovní instituci. Často se tedy sám napřímo setkává s lidmi, kteří propadli svodu peněz, úvěrů, kreditních karet a jiných ďábelských prostředků 21. století. Jeho snem je jednou vydělat dostatek peněz, koupit starou zemědělskou usedlost a vlastníma rukama jí dát opět do provozu. Bohužel v této cestě mu stojí jeho manželka, která všechny naspořené peníze prostě utratí. Petě neví, co chce, je to nějaký jeho rozmar. Trošku byl nespokojený v práci, pak zase doma, ale to přejde. Všichni mají nějaký problémy, ale dají se řešit. Přece se kvůli tomu nebudeme rozvádět. A s těma penězma? No, znáte to. Peníze budou a my nebudem. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Ne, v žádném případě. Já Petra miluju a rozhodně takhle se problémy neřeší. Dobře, děkuji, posaďte se. Vilma Fialová je nákupní maniačka. Ráda si kupuje drahé boty, šperky, kabelky, oblečení a telefony. Nic jí nikdy nestojí v cestě. Pokud zrovna nemá dost peněz v hotovosti nebo na účtě, prostě si vezme kreditku nebo se upíše nebankovní společnosti. Její manžel popisuje její chování jako čistou mánii, zralou na psychiatrické vyšetření, ale ona tomu říká prostě a jednoduše. Odpočinek. Představte si, že přijdete domů a zakopnete o 3000 párů bot, který jste ale na jejich nohách nikdy neviděli. No a to samý skříně, že jo? Skříně plný harampádí. V tom bytě se ani nedá dýchat. S ní se nedá dýchat, protože ona prostě musí pořád utrácet. No a pak vezmu zlatou kreditku, že jo? A tam mi utratí všechny peníze, které tam byly. To jsem myslel, že se zastřelím. A nebo možná, že zabiju jí prvně. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj mandant je v manželském svazku s odpůrkyní 2 roky, po tu dobu také sdílejí společnou domácnost. Od prvního dne společného manželství se ale chová odpůrkyně nekontrolovatelně v oblasti nákupu a utrácení peněz. Ze začátku toto můj mandant přecházel mávnutím ruky, protože se jednalo především o úspory a peníze samotné odpůrkyně. V průběhu času se ale několikrát stalo, že odpůrkyně využila také kreditních karet mého mandanta, a to bez jeho vědomí. Ze zlaté kreditní karty mého mandanta utratila dokonce 640 tisíc korun. A tyto peníze chce můj mandant zpět. Na základě této nákupní mánie své ženy a pravidelného odcizování peněz z jeho účtu se chce můj mandant s odpůrkyní navíc rozvést. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Jak jste se seznámil se svou ženou? No tak bylo to na našem maturitním plese, kde tady Vilma byla jako host.
A jsme si padli do oka, no a zanedlouho jsme spolu zašli chodit, dali jsme to vlastně dohromady. Takže na maturitním plese známe se víc jak 10 let. Už teďkon to bude. Šťastných 10 let, viď? Možná pro tebe, miláčku, víš? Bylo to krásné. Dobře, nedíkej. Takže s paní odpůrkyní jste, jak říkáte, více než 10 let. Přesně tak, známe se více než 10 let, ano. No, tak to je celkem dlouhá doba. Kdy jste si všiml, že vaše žena, jak vy sám také říkáte, ráda nakupuje? Tak my spolu bydlíme v společné domácnosti asi 2 roky. A dříve jsme se vlastně poznali, jsme každý studoval jinou školu, já jsem chodil jinam, ona chodila jinam. Takže to bylo docela v pohodě. Ale pak jsme se k sobě přestěhovali a začalo to. Jenže samozřejmě oba dva jsme neměli práci, začínali jsme. No a nebylo to ještě tak hrozný. Takhle viděl jsem, že nakupuje, ale nebylo to tak markantní. Takže nikdy předtím jste si tohoto jaksi problému nevšiml? Já tak to jako, vlastně nejsem slepý, že jo, takže když jsme se vždycky vídali na schůzkách, které teda nebyly úplně tak často, ale pokaždé, když tam Vilma přišla, tak na sebe měla nový oblečení, úplně něco jiného. Nikdy nepřišla ve stejným. Což samozřejmě, ano, mně se to líbilo, trošku mi to přišlo divný, ale líbilo se mi to, že jo. Tak jsem... asi nebudu jako hastroš chodit, že jo, na naše schůzky. A miláčku, možná kdyby jsi přišla jako hastroš, ale s penězma, chtěla líbit. Já ti rozumím, ale tak s penězma snad pro boha. Kdy jste pochopil, pane navrhovateli, že jaksi to nakupování je pro vás zcela zásadní problém? No tak to už jsme spolu bydleli, že jo, a Vilma zašla utrácet strašný jako nehorázný sumy, jo, takže já jsem si pak říkal, kde na to bere peníze. Ona prostě měla, pak jsem zjistil, že měla prostě 5 kreditních karet, že měla malý úvěr v bance a i mi dokonce odcizila moji zlatou kreditku, kterou jsem nám, ještě když jsme byli v Líbánkách, že jo, udělal, aby jsme pak jeli na svatební, nebo ne na svatební cestu, na cestu kolem světa, pardon. A tam mi utratila 640 tisíc korun, který jsem měl připravený na to, aby jsme prostě si užili společně. Ale to jsi mi neřekl, že to máme na dovolenou. Ježišmarja, tak snad nejseš jako... A tam bychom nakupovali? Tam bychom nakupovali, tam bychom byli na masážích, já nevím, na večeřích. Ale to jsi... bych ti tam jako proč mi to pustil. Neřekl? To bych přece neutratila. Jsi fakt neskutečná. Tam jsou lepší značky v zahraničí, tam bych si toho koupila daleko víc než tady. A... Dobře. Řekl jste své manželce, že vám toto její chování jaksi dost nevyhovuje? Tak samozřejmě jsem jí to řekl, že jo, několikrát. Jenže víte, co to řeknete a to je, jak kdybyste volal z okna, nikdo se neozývá zpátky. Takže ona samozřejmě milost paní řekne, no to toho mi kecat nebude, že jo, já prostě... Ty tomu vůbec nerozumíš, miláčku, prostě já tě musím domluvit, oblíkat. Jo? Já prostě nemám, já mám svoje, tady prostě si to vymyslím sama. Takže ona nakupuje prostě, když je smutná, když je veselá, když je nemocná, nebo já nevím, takhle mi to ona řekne i přímo. Ano, já nakupuju po každý, no. Podle mě, já bych se nedivil, kdyby i ve snu si něco koupila. No, jako tak ty jsi asi praštěnej, veď na hlavičku, no. Ty jsi pravnovaná. Klid, klid, prosím. Vy jste řekl, že použila vaše manželka vaši kreditní kartu, vaši zlatou kreditní kartu, jestli jsem dobře slyšel. Jak se to mohlo stát? Jak zjistila vaše manželka třeba PIN v této kartě? Tak víte co, pane soudce, když žijete s takovouhle náhradnou ženskou, tak jí hnedka odezdáte to, co máte, že jo, na začátku. Já jsem jí hnedka dal PIN k té kartě, dal jsem jí heslo k telefonům, hesla do mailů, že jo, aby jsem si nemohl stát žádnýma jinýma ženskýma. No, ještě... No, ale jako 640 tisíc, prosím, necháš mě domluvit, 640 tisíc korun utratit ze zlatý kreditky, to už bylo na mě moc, to klidně by mohla být ze zlata a stejně bych ji to neodpustil. Ty jsi zlej, Péťo. Já nejsem zlej, já jsem vyždímanej. A když do mě vyždímal ty jsi zlá, Vilmo. Z toho, co jste řekl, pane navrhovateli, vyznívá, že jste v celém vztahu jaksi neměl příliš mnoho soukromí. Je to tak? No, příliš mnoho soukromí jsem neměl, ale byl to nějaká daň za tady Vilmu, a takže já jsem to bral tak, že to tak je a že prostě je to něco, co se musí stát, no. Já jsem to tak bral, ale ty peníze to prostě neodpustím. Dobře. A to bylo pár tisícovek, prosím tě. Pár tisícovek, prosím tě, do třídy se to naučit znovu spočítat, ty nádheru. Já jsem vás o něco prosil. Ne? Se omlouvám, ale tak teď neříká pár tisícovek. Dobře. Ne, no, mi řekl. Děkuji, můžete se posadit, soudu to prozatím stačí. Pane právní zástupce odpůrkyně, můžete prosím přednést váš návrh. Vážený soude, odpůrkyně přiznává, že její chování v oblasti nakupování není tradiční,
ale má ráda nové věci a nerada se obléká do staršího oblečení. Nakupování je pro ní koníček, stejně jako pro navrhovatele je koníčkem hraní šipek nebo sen postavit si farmu. Z toho důvodu se odpůrkyně domnívá, že navrhovatel jedná ukvapeně a měl by jí dát prostor k tomu, aby vykonávala svůj koníček svobodně dál. Protože ve vztahu stále dostatek lásky, nesouhlasí má mandantka s rozvodem. Co se týče těch 640 tisíc korun, které má mandantka utratila ze zlaté kreditní karty, jejímž držitelem byl její manžel, má mandantka se brání tím, že jí manžel dobrovolně poskytl PIN k této kartě a navíc jí řekl, že může všechny jeho karty využívat k vlastní potěše. Žádáme tedy zamítnutí návrhu v plném rozsahu. Dobře. Paní odpůrkyně, postavte se. Můžete nám, prosím, popsat, jak váš koníček, tedy koníček nakupování, vlastně vypadá? Co myslíte, pane souče? Kam chodím, kdy chodím, co nakupuji? Já myslím úplně všechno, co se týká nakupování. Tak je to různé. Někdy 5x týdně, někdy 6x, někdy 7x. Ale teď už je to horší, protože nemáme moc peněz. Protože jsi všechny utratila, ty náno. Ale prosím tebe. Já znovu vás upozorním, abyste přestal, postavte se prosím, pane navrhovateli, abyste přestal používat tato vulgární slova, ano? Napomínám vás naposledy, děkuji, posaďte se. Tak, co dále? Ráda si něco hezkého koupím a samozřejmě to, co utratím, záleží na tom, jestli je jaro, léto, podzim, zima. To se jakoby střídá, víte co? Když je v létě, tak je teplo, tak si koupím jenom žabky, šatičky a to je levnější. V zimě to je horší, no. To jsou kabátky, kozačky, čepice, šály, rukavice, no, toho je hodně. Tak v zimě to je horší, tak bych to řekla. V zimě to je horší, to utrácím víc. Teď v létě to bude dobrý. To nebude dobrá, toho tolik. No. Paní odpůrkyně, vy jste nám zrovna předvedla, že možnost nakupování ve vás vyvolává opravdu zvláštní stavy na pomezí závislosti. Uvědomila jste si, že byste mohla mít jakýsi závažnější problém, než si sama připouštíte? Já jsem nic takového neřekl, to tvrdíte vy. Já jsem mínil, jestli se nejedná o nějakou psychickou poruchu. To si nemyslím. Nemyslíte si to? Tak se zamysli, ty. Ty jsi mě k tomu psychiatrovi dotáhl. Úplně zbytečně. Řekl, že si to mám udělat, jak chci. Tak jsem si to udělala. Dobrá, takže jste navštívila... Kvůli němu, doktora. On mě tam dotáhl. Ano. Jaká byla diagnóza? Tak diagnóza nebyla rozhodně žádná. Pan doktor mi řekl, že se jako na tím mám zamyslet. Jestli hodně nenakupuju, já jsem řekla, že ne. A on řekl, že to potom udělám, jak chci, no. Že můžu jako zvolnit to tempo, tak já jsem si řekla, že ho nezvolním. Takže vlastně to bylo všechno v pořádku. Výborně. Že on ti taky řekl, že to je závislost. Ale prosím tě, závislost je na cigaretách. No právě, ale já kouřím? Na cigaretách, že jo, cigarety, kuřáci jsou závislí na nikotinu, že jo, na cigaretách. A já budu mít rakovinu? A ty na nakupování? Nebudu mít rakovinu. Závislá. No já budu mít určitě s tebe. Ale prosím tebe. Dobře, uklidněte se, prosím. Já bych se vás rád zeptal, paní odpůrkyně, kolik tak měsíčně přibližně utratíte? Tak přibližně bych to viděla na 8 tisíc. Tak to je dobrý, no. Za den, myslíš, ne? Za hodinu možná, ty. Ježíš, prosím 8 tisíc za měsíc. Ty jsi fakt vtipálek. Někdy i míň. Pane navrhovateli, prosím. Někdy i míň, určitě. Vy tedy uvádíte, paní odpůrkyně, že utratíte asi 8 tisíc měsíčně za nákupy, oblečení a podobně. No, a teď bych se vás rád zeptal, jak se finančně podílíte na vedení domácnosti, to znamená nákupy, nájem a nijak. Podobně. Nijak? Nijak. Takže vůbec? Vůbec. Tak o toho mám muže, že jo? Já jsem krásná, úžasná žena, chodím do fitka, takový poklad doma má, co chlapi by za to dali. A... Jako do toho fitka už taky moc nechodíš, na sebe podívej, ty krásná, nádherná ženo, růžová. Co to dovoluješ? Moment, uklidněte se. Paní odpůrkyně, říkáte, že máte muže. Muž ovšem není jaksi
opatrovník, ale váš partner. Ano, můj partner. Ano, partnerství se zakládá například i na společném řešení problému a do toho lze zahrnout, já nevím, dělení nákladů na domácnost a podobně. Ale já jsem krásná žena, já nepotřebuju si nic platit. Když nebude to platit on, tak prostě bude někdo jiný. Dobře, no, jak myslíte. Takže se v této oblasti jaksi nepodílíte na ničem? Na ničem, protože já nevařím, takže ani jídlo nemůžu kupovat, protože vaří Peťulík, tak samozřejmě on si koupí to, co potřebuje. Já bych koupila něco a pak by to doma schnělo. To je zbytečná investice. Vidíš to, jak šetřím? Teď já šetřím. Dobře, já šetřím. Na čem, prosím tě? No na jídle, aby se neskazilo zbytečně. Takže říkáte, nevaříte, nenakupujete nic. Ne, to já nedělám. Takže v podstatě neděláte. Já pracuju. Téměř. Já pracuju. Ne, myslel jsem v domácnosti. Tak v domácnosti umeju schody, občas, gauč. Vlastníma rukama. Nehet mám kvůli tobě zlomenej. Děkuji vám, paní odpůrkyně. To soudu opravdu prozatím stačí. Máte nějaké otázky na paní odpůrkyně? Ano, mám, děkuji. Dobře, postavte se zase. Takže, paní odpůrkyně. Zhruba před půl rokem prasklo ve vašem bytě potrubí s teplou vodou. Já bych se vás chtěla zeptat, jak jste tuto situaci řešila? Neřešila? Vypadám jako instalatér? Ne, já se na to neptám, to by mě ani nenapadlo, ale ptám se po finanční stránce. Mám od toho svého úžasného manžela. Ano, váš muž přišel za vámi, ano. Řekl vám, že je problém v bytě, že prasklo potrubí, ano. Je nebezpečí, že by ten byt mohl být neobyvatelný. A vy jste mu na to řekla co? Nic. Nic. Chtěla nakupovat. Dobře, takže... Já jsem potřebovala ty šaty na ten večírek. Dobře, já to vrátím zase zpátky. Takže váš muž přišel za vámi a řekl, že je problém v tom, že už nemá finance na opravu, vy také nemáte peníze na finance na opravu, tak vás poprosil, zda byste mohla poprosit své rodiče o půjčku na tuto opravu bytu. To už si vzpomínám, ano. Ano, výborně. Tak, a co jste, jak jste reagovala, co jste na to řekla? Řekla jsem, že to nebudu dělat. Nebudu se prostě ptát mých rodičů, je mi to žinantní, je mi to trapný. Vám je to žinantní ano, ptát je to žinantní. Se vašich rodičů, ano. Poprosit je o ano. Peníze, o já půjčku jako krásná, na byt. Já jako krásná, úžasná žena nebudu žádat mé rodiče. Kde hrozí nebezpečí, chudáčky. Že byt bude neobyvatelný, ale já nevadí vám, promiňte, ale nevadí vám zeptat se svého muže na to, aby vám dal peníze na oblečení, které v podstatě nepotřebujete. V podstatě potřebuju. No tak to vysvětlete. Prostě já to oblečení nové potřebuju, protože Peťík chtěl, abych byla krásná. A šel s tím do toho. Ano, a rodičů jsem se nezeptala. To je ale velký problém. Je to problém, tak ten byt je příšerný už tak jestli nám poteče voda horem, dolem, ono už no tak váš muž to vyřešil tak, že šel za svými rodiči, poprosil je o půjčku a bohužel ta oprava byla zaplacena dvakrát. Proč dvakrát? Já jsem potom nechtěla, abys to opravovala. Proč to platil prostě dvakrát? Byla proč? Zaplacena dvakrát, protože tu první částku jste vy opět utratila za peníze na oblečení. Vy jste prostě ty peníze ukradla. Já že kradu? No vy jste ty peníze ukradla, protože místo, abyste použila na opravu bytu, kterému nebylo nebezpečí, že dál bude neobyvatelný, tak jste je opět utratila za oblečení. Já k tomu nemám už teď v tuhle chvíli další komentáře. Děkuji. Nemám další otázky. Dobře. Pane právní zástupce, odpůrkyně máte na svoji mandantku nějaké ano. Otázky? Prosím, postavte se. Ano, paní odpůrkyně, je zajímavé, že ze strany pana navrhovatele slyšíme jenom samé nářky na to, jak utrácíte za oblečení a jiné doplňky. Ovšem, když jste si svého přítele brala, můžete nám říci, co vám slíbil? Modré z nebe. Schody do nebe, že mi postaví.
že nemusím pracovat, že mi koupí všechno, co budu chtít. Tak ale to se tam přece říká, ne? Říká? Že to nastávající žena tak chce. Říká se pravda, ale miláčku. Ale pojď sem bydlet, miláčku, jo, budem bydlet na hnoji, tam bude takový smrad. To bych si tě nevzala, víš, kdybys mi to řekl. Každopádně vám pan navrhovatel sliboval blahobyt, že? Ano, blahobyt, všechno, že si budu moct koupit, co budu chtít. No a jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že nemůžu si koupit vůbec nic, protože je na mě zlý potom. Když domů přijdu s taštičkou, řeknu, lásko, hele, tady mám to nový prádílko. To jsou tašky, pane Bože, ty jsi ale... nákladňákem minule pomalu. No to určitě, co si to dovoluješ, jakým nákladňákem. Tak probuď, pane Bože, taštička. A ještě s vámi ve společné domácnosti žije jeden člen. Ano, Lejdinka Gaginka. To je moje úžasná čivava, miláček. A tenhle ten muž ji ani nevenčí. To je další člen domácnosti, který bych měl čekat do zadku, protože... Cože? Ty, když tady chodíš po nějak... Co si to dovoluješ? ...jako frajerka, tak ona, ta debilní čivava nám se... Jaká debilní moment, čivava? Moment, uklidněte se, postavte se. Poslední varování. Tak, je to papírová tak čivava, varování. Žádná debilní tak čivava. Tak kdybyste viděl toho psa, to je prostě ta není čivava, to je... Co to je? Řekni to. Podělaný prostě pes, jako cokl. Posaďte se. Klid. Víš, proč se podělává? Protože ji nevyvenčíš, proto se podělává. To je tvůj cokl, tak ty ho máš venčit. Já nemám čas třeba v tu chvilku. Taky to problém jí vzít na vodítko růžový, krásný, úžasný. Pojďme teď k dalším dotazům. Psi ještě dostanou samozřejmě svoje slovo nebo toto téma. Já bych se zeptal, jak jste řešila celý ten problém z toho, když tedy jste musela odcházet z toho domu. Jednak byt nebyl nic moc. No a navíc se problémy s vaším psím miláčkem. Musím vzít Lady Gagu a musíme jít někam pryč, protože obě dvě se v tom bytě dusíme. Ten byt je neuvěřitelný, je starý, smrdí, plesnivý, je to prostě nechutný. Ej, ani ten chudák... Necháváš, chápeš to, ty jdeš sama, ty tam nevíš prostě, ale ten protože pes někde do butiku mi asi nevezmou, ne? Musela by čekat venku a někdo mi ještě ukradne, asi ne? Ej, nosíš kabelce, ty náhero. Dobře, do každý kabelky si vzít nemůžu, víš? Protože mám i dražší kabelky. Tak ty dobře. Si kupuješ za velký peníze, tak si máš koupit velkou kabelku za ty prachy. Co děláte? Žádný nemám teďko. Co děláte venku, když se tady doma dusíte? Tak když jsem venku, tak se nebudu dívat na děti, jak si hrajou na hřišti, že jo? My spolu žádný dítě nemáme, tak chodím na nákupy a s kamarádkama třeba na kávu. No a teď jsme právě u toho. Vážený soude, takže má mandantka, které bylo slíbeno všechno modré z nebe, blahobyt, byla de facto uvedena v omyl, takže si de facto celou svoji životní situaci musí kompenzovat právě těmito nákupy, aby se tady sklidnila, takže já na ní už nemám další dotazy, ale rád bych se přímo zeptal pana navrhovatele. Dobrá, postavte se, pane navrhovateli. Prosím. Pane navrhovateli, je tedy zcela jednoznačné, že se své budoucí ženě slíbil život v luxusu? A tak jako, co jsem jí měl slíbit? Já jsem jí prostě řekl. Já vím, že to má ráda, tak jsem jí řekl, ano, budeme se mít dobře. Jako přece, já jí nemůžu říct, jako... Takže jsi lhal? Takže tady vlastně říkáš, že jsi lhal. Vy jste jí slíbil, že jí zahrnete bohatstvím a dárky, ale de facto jste už věděl, že na to nemáte prostředky. A tak já do něj byl zamilovaný. Nezlobte se, ale co byste řekl vaší partnerce? Jo, pojď se mnou bydlet, jo. Je to hnusný byt sice, v zimě tam bude strašná kosa, protože sousedi ty jsou vlastně z Ruska, takže ty netopí ani když je minus 50 a v létě. Ale my jo, oni okna nejdou otevřít, že tam bude prostě. Ale neřešíme moje partnerské vztahy, ale vaše. A tak přece takže vy jste uvedl svoji partnerku, svoji manželku v omyl. Ne, já jsem řekl, že se budeme mít dobře. A to jsem nečekal, že ona vezme milion a zaplatí ho za kabelky. Já ty schody do nebe tady nevidím nikde. Tady je jasné, že jste nebyl upřímný. Na to teď doplácíte. Jste si toho vědom? Tak jako, jestli chcete říct tím, ano, že prostě jsem si myslel, že tady krásce přinesu nějaký hezký bydlení, a teď jsem to teda nedal, no tak jsem si vědom toho, že jsem teda úplně k výborně. Tak ale těch 640 tisíc korun, já bych chtěl těch 640 tisíc korun. Děluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Děkuju a doufám, že dostanu těch 640 tisíc korun, o kterých se tady teď mluví. No, než se k tomu dostaneme, s dovolením, pojďme tady ještě trošku od lesa. Proč nemáte rád psa vaší manželky? Ale já ho mám rád, ale
Nemáš, prostě kopeš do něj. To je jako, jo, to je živá bytost, jo, a ona ho bere jako plišáka, ona ho nosí v kabelce, celý den tam čumí ten pes. A co prostě má pak asi ho nechává, pak ho nechává doma, aby tam s*** podlahu, prostě krysa zase. Výborně. Takže vám udělují další dovolu pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Uklidněte se, ale to se nedá, nebo jednání přeruší. A ten pes je prostě fakt takový... Je to papírová čivava. Do Německa si sám to taky jel. Uklidněte. Pro mě to malá zase krysa, jak jsem řekl. No tak... Ať mě... Jako... tak jako... Odpovídejte pouze krysa panu právnímu zástupci. Já už dalších otázek nemám, já to jenom shrnu s tím způsobem, že jste vy svoji manželku uvedl v omyl, že bude žít bohatství. Ano. Psychicky týráte, ano. Jenom tím, že jí nedáváte to, co jste jí slíbil, ale de facto ještě psychicky týráte tím, že jste zlý a nechutný na jejího psa, což je ano. Její miláček, takže já ano. V tuto chvíli nemám další dotazy. Děkuji. Dobrá. Když já s tím psem nikam nechodil, tak ten pes už nežije. Protože ona ho musí v kabelce a on se ani neproběhne. Uklidněte se, prosím. Paní právní zástupkyně, máte nějaké otázky na svého mandanta? Mám, děkuji. Tak, my jsme tady vyslechli dojemný příběh o týrání krysaříka Lady Gaga, nebo tady mandantky od Purkyně. Je to čivava. Je to čivava, já se omlouvám. Teď je to nepoznal jako čivava, jako krysařík. Nicméně, dobře, tak se pojďme vrátit k problému věci. Pane navrhovateli, vám vadí, že vaše žena chodí po nákupech, že přehnaně nakupuje. A na druhou stranu je pravda, že jí absolutně nepodporujete. Je to tak? Není, jako mě nevadí, že nakupuje. Tak, jako ať si nakupuje, ale mě vadí, že nakupuje z mých peněz. Ano. Ať si vydělá, ať si vezme toho svého čuplíka, ať si nakupuje peněz na celý den, ať si nakupuje od rána do půlnoci. To je podstata celé věci. Vám nevadí, že si chodí nakupovat, ale vadí vám, že utrácí peníze z kreditní karty, ano. Z vaší zlaté kreditní karty. Vy mi dal sám pen? A v tom je právě ten velký problém. Prosím, vyslechněte si ho, paní odpůrkyně. V čem je to tak velký problém? No, problém je v tom, že teďkon u nás byla exekuce, ano. A kdo to zaplatil, to jsem byl samozřejmě já. Protože jak jsem zjistil, tak tady Vilma nemá žádný peníze. Ale já prostě nechci čekat na to, až přijde zase další exekuce, já která nám všechno oblepí páskama. A potom já jako na tom prostě, co budem dělat? Je to tedy tak, že vy ten úvěr platíte. Vy, no jasně, já vy platím, platíte, no jasně, já platím všechno, vaše žena. Tady mistrině si vymyslí, že jo? Vy jste asi blbej, no, nebo já nevím. Já bych toho chtěla daleko víc, ale to už si tě ani netroufnu říct. Já myslím, že tady je velký problém v tom, že každý z obou manželů má na to svoji verzi a že se asi pravděpodobně těžko domluví. Nicméně důležité je, že tyhle ty velké dluhy ohrožují chod domácnosti. Problém je v tom, to je že právě ona, ta hlavní podstata věcí. Ona si prostě kupuje furt něco, ale ona to ani nenosí. A to jsou prostě já nosím všechno, jenom kraviny. To nevidíš. Dobře. Tak ty prostě nosíš fakt kraviny, zlob se na mě, ale ty máš kraviny? Plný skříně úplných s prominutím s... Dobře. Výborně, já... takže vám udělujeme pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ano? On vás to snad omrzí. Můj mandant se již poučí. A... Pardon. Jinak nemám další otázky, děkuji. Dobře, děkuji. Můžete se posadit, budeme pokračovat výslechem prvního svědka. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Denise Fialu. Pane svědku. V jakém jste vztahu k účastníkům jednání? Tady pan navrhovatel je můj bratr a tady paní odpůrkyně je vlastně moje švagrová. Dobrá. Jak vnímáte vy celý problém, který nastal v manželství? Víte co, mně to bylo jasný od začátku vlastně, že to takhle dopadne. Vilma je pořád stejná a bratr se do ní hrozně zamiloval. Hlavně, že ty do toho máš co kecat, veď? No, jako kecat do toho nemám, ale můžu říct svůj názor. A ten je takovej, že ty jsi prostě nemocná a nechceš s tím nic jiného dělat. Přesně tak. Vy jste se toho našli, opravdu. Pojďme, brákové, co čekáš ty. Dobrá. Vy tedy o závislosti paní odpůrkyně na nakupování víte velice dobře asi, že? Ano, to vím, ale jak už jsem řekl, Vilma prostě vždycky taková byla. Jediný problém je v tom, že nechce s tím nic dělat a manželství občas o tom hledat nějaký ty kompromisy a to ona vůbec neumí.
prostě ani neví, co ten kompromis je, jako. A kdybych jí to chtěl vysvětlit, tak třeba já mám rád hady, ještěry, ale manželka je nesnáší, tak prostě radši se na to jdu podívat do zoo, abych doma nedělal problémy a v tvým případě nevím, ty prostě... Já taky dělám kompromisy. Prostě si kup časopisy, ty tvoje šatičky si z toho vystřihávej, lep si to do nějakého blbníčku a budeš spokojená. Tak to je nápad za všechny prachy, tohle. To je nápad zadarmo, prostě ty nůžky doma máš, časopisů máš spoustu. A jak to spáš? Uklidněte se. Uklidněte se, paní odborkyně. Takovou máš dost. Pane Světku. Nemám toho dost, mám toho málo doma. Pane Světku, to jsme hovořili o tom, co se týká nakupování. A teď bych se rád zeptal, vy jste jistě obeznámen i s tím, že jsou problémy ve vedení domácnosti u obou partnerů. Samozřejmě, to se taky předvedla vlastně. Naši rodiče vlastně bratrovi půjčili peníze na rekonstrukci bytu a vlastně než se ta rekonstrukce se rozjela, že tady paní odpůrkyně vlastně ty peníze stihla během té rekonstrukce utratit, že jo, takže potřebovala naši pár nových rodiče kousku. Nejsou žádný milionáři, tak vlastně měli obrovský problém ty peníze vůbec sehnat na to, aby se ta rekonstrukce mohla zaplatit. Tak nakonec se to teda odpovedlo, rekonstrukce se zaplatila, ale prostě bylo to hrozný, to je prostě její charakter. Děkuji, pane Světku. Byl jste povolán na žádost pana navrhovatele. Paní právní zástupkyně navrhovatele, můžete klást Světkovi otázky. Tak, dobrý den. Pane Světku, vy máte na celou věc osobní náhled. Mohl byste se podělit o něj v tuhle chvíli? Určitě. Mně je vlastně nejvíc divný, nevím, jak to mám říct, ale že tady paní odpůrkyně vlastně pořád utrácí, vlastně nakupuje každý den a vlastně už nemá z čeho. Mě by prostě zajímalo, kde ona bere ty peníze, že prostě... A vlastně už nemá ani kde brát ty peníze. No a jak to myslíte teda? No ona vlastně... Jako před bráchou prostě blbý se o tom bavit, protože on chudák, když se s ní rozvádí, má pořád růžový brýle před očima, ale... Dávno ne. Jí prostě už dávno nedají banky, úvěry, kreditky, nic, ale ona prostě... I teď, když se rozvádí, tak... Určitě ráno byla nakupovat plnou peněženku peněz a prostě si to užívá. Měla jsem si tady z toho soudu, tak jsem byla si koupitka. Šílený. Mohl byste být dál ještě konkrétnější? Kde si myslíte, že bere ty peníze? No to je právě to, kde jsem prostě, už mi to prostě vrtalo v hlavě, tak jsem prostě začal tak trochu, řeknu to musím špízlovat a trošku jsem jí zasledoval a začal jsem zjišťovat, co se děje. Prosím. Hele brácho, sorry, ale prostě tomuhle už někdo musel přijít na kloub. Prostě tohle není normální, jako. Tohle to prostě takhle to nemůže fungovat. Jako. Přišel jste na něco? No, já jsem vlastně, původně jsem teda hledal na internetu a tam jsem teda našel věci, co mě teda hodně šokovaly. Tak jsem jí vlastně pak i začal sledovat, což teda na to nejsem moc hrdej. Ale viděl jsem jí vlastně, jak chodí často, velmi často do obchodních center a tam vlastně se schází s takovýma postaršíma pánama a hrozně se tam s nima baví a... Ano, já mám kamarády. Snad nemůžu mít kamarády, nebo co? No kamarády mít samozřejmě můžeš, ale ty pánové jsou, spíš vypadají jak tví tatínci, no možná dědečci. Můj tatínek vypadá velmi dobře. Ano, já mám krásný pana advokáta, máš proti němu? Uklidněte se. Já se omlouvám. Vlastně, občas si samozřejmě kupují luxusní dárky, krásný sexy prádílko a takovýhle, no. No, a co? Mi koupí kamarád jako dáreček? No, ale těch kamarádů je nějak moc, ne? A co tebe to zajímá? Jako dobrý, jsi krásná ženská, ale prostě tohle není normální. Mě spíš přijde prostě, už mi v té době začalo pomalu docházet, že je to nějaká taková ta, já to řeknu slušně, placená společnice. Jakože jsem ku... Vádíš Vilsu řekl nějakýma dětkama? Ale prosím tě, Petínku, neposlouchej ho, když je to blázen. Se. A vy odpovídejte pouze paní právní zástupkyně. Tak tě viděl, tak jak se omlouvám. Já se vrátím tedy k tématu. Vy jste tady řekl placená společnice. Jo, je to přesně tak. Můžete to nějak vysvětlit? Ano, můžu. Máte důkaz tedy? Mám důkaz. Abyste mohl... Mám tady vytištěnou stránku z jedné placené erotické seznamky, kde tady slečna odpůrkyně, nebo paní odpůrkyně, má profil, má tam i velmi zajímavé fotky. Nejsou teda zrovna moc cudný. Petínku, prosím tě, neposlouchej ho, když si to mohl vymyslet v dnešní době. Mohu doručit...
mohu doručit. Fotky snad. My to udělali ve Photoshopu, tady to on možná. Proč bych si to vymýšlel? Je tam hlavně i tvoje telefonní číslo. Vy jsi dostřílel, vej toho. Tak kdyby to bylo nějaký omyl. Vy se tvůj bratr se mnou rozvedl. No. Už ti to dávno někdo volal a ty bys na to přišla. Pustíte mě ke slovu, prosím. Vážený soude, mohu tedy krátkou cestou soudu doručit. Ano, samozřejmě. Tento písemný důkaz proti paní odpůrkyni, děkuji. Teď to skončí, protože proč mi to neřekl brácha dřív tohle? Abych prosila, aby ale to bylo já prostě nechtěl jsem ti nějak ubližit, jaká seš povaha, ještě bys něco udělal, měl bys si z toho problémy. To prostě ona ti za to nestojí, je to obyčejná k***a, to není prostě jako. Jo, ta určitě ta čívá, to bych kopnul zadku a pak bych tam no vidíš, uklidněte se. Hulbát, no. Toto slovo tady padlo již po druhé. Postavte se, paní odpůrkyně. Vám, paní odpůrkyně, i vám, pane svědku, uděluji pokutu ve výši 5 000 korun. Celé mě bojí za 10 minimálně. Ale prosím tě, ty jsi chytřejší než soudce asi, veď? Ty to hlavně večer, co se vydělá zpátky, že? No, vážení soude, já myslím... Co si to dovoluješ? Já myslím, že tento písemný důkaz je naprosto dostačující a to tím pádem nemám ke svědkovi žádné další otázky. Děkuji. Dobrá. Pane právní zástupce, od půrkyně máte vy nějaké otázky na pana svědka? Samozřejmě. My děkujeme panu svědkovi za tajemné odhalení, které jste prokázal jakýmsi pochybným zmačkaným účtem na pochybných internetových stránkách. Kde se to dá uvěřit? To by tvoje žena měla radost, veď. Aby věděla, po čem brouzdáš po večerech. Já to nemám za kvůli mě, no tak to určitě. Ale já jsem nechtěl, aby brácha měl doma takovou... Bůh ví, koho jsi tam hledal za kamarádku. No? Neotáčej to na něj, co kecáš. A ty se do toho nepleť. Tak ty jsi tam dělala bůh ví, co, jako někde tamhle. Já se nenabízím na internetu jako někdo, že jo? Ale prosím tě. Otázka zní, protože ano. Kladu otázky, děkuji. Otázka zní, zda jste to byl vy, kteří se snažil svému bratrovi domluvit ještě předtím, než si mou mandantku vzal za ženu, aby se choval střízněji. Je to tak? Je to tak, to nepopírám. Vlastně můj bratr, když tady tu slečnu, v té době slečnu paní. Potkal, teď paní bohužel, tak se choval jak nějaká neřízená střela. Prostě byl zamilovaný až po uši, prostě jak blbec. Můžete být konkrétnější? Konkrétněji, prosím. Prostě ji rozmazloval, kupoval jí drahý dárky, jenomže ten blbec si na to bral úvěry a... Prostě... A říkal, že to takhle bude celý život. A já chudinka teď komu... On si zařídili zlatou kreditku, aby na ní udělal dojem a musel tam složit obrovskou sumu, aby mu zbyt toho světa. On totiž nastavil laťku příliš vysoko a de facto tím, co jí slíbil, opakuji. Jí uvedl v omyl. Ne, on si prostě, on prostě potkal fiflenu, no dobře, tak teď jakou si prostě... Jakou fiflenu? Nemůže divit, co má doma, no. Fiflenu, jo. Dobře, takže to celé bylo na úvěr, že? Ano, to bylo. No, takže. Já myslím, sorry, že nejsem jako miliardář, ty, takže prostě si uvedl, to je velká škoda, miláčku. Uvedl navrhovatel. Uklidněte se, já se omlouvám, ale je to můj bratr a na druhé straně je tohleto stvořil. Tohleto? Jo, tohleto. Jako, pane souče, tohleto? Co si to dovoluje? Myslím, že běž nakupovat ty opice. A nemám z čeho? Tak no, ty si to večer vyděláš, ne? Na to, tak v pohodě. Já jsem jenom chtěl říct, že ji uvedl v omyl a nemám další otázky. Děkuji. Děkuji. Pane svědku, posaďte se, váš výslech skončil. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává Janu Sokolovou. Dobrý den. Ahoj, kočku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem tady nejlepší kamarádka Vilmičky, tady odpůrkyně a tady pana navrhovatele bohužel neznám, jenom z vyprávění. To je zajímavé, že ty říkáš, nebo vy říkáte, že jste její nejlepší kamarádka, přitom já jsem vás nikdy neviděl. To já nemůžu. Taky tak nemusí být moje kamarádky. No ale nejlepší snad jo, ne. Tak my se s Vilmičkou známe teprve krátce, takže... Takže jste nejlepší kamarádka za týden, gratuluju, tyjo. Jak si to užijte týden? Spolu. Moment, to mě právě pravda. Zajímá. Jak je to možné, že když se znáte s paní odpůrkyní, že se neznáte s jejím manželem? Tak my se známe s Vilmičkou teprve krátce, teprve vlastně půl roku. Ale tak jsme si padli do noty, že se z nás staly nejlepší kamarádky. A kde jste se s paní odpůrkyní poznali? No, tak jelikož máme obě společné zájmy, tak jsme někde na nakupování. Dobrá. A jak na celý spor manželů nahlížíte vy?
No, popravdě to moc nechápu, ale co vím, tak Vilmička tady pána miluje. Takže by si to asi měli nějak vyříkat tam. Tak narážíte na můj vzhled? Viděla jste sebe osobo? Prosím? Jdete se podívat, kdo se vypadá tak nějaká... Co si to dovoluje? Dětka na nádobí a jak... No, určitě, prosím, pojď se na sebe. Klidněte se. Tak ale proč na mě ona naráží? Janička je krásná, víš. Jo? Prosím tě. Se podívej na sebe, jak vypadáš. Víc zrcadel v bytě, prosím vás. Já vím, že ty na ní nemáš, vy, tak ho tam ani nemáš. Smůla. Paní svědkyně, já, jak jsem byl obeznámen, tak se neznáte s manželem paní odpůrkyně a přesto mu tykáte. Odpusťte si to laskavě, tady jste v soudní síni. Takže se chovejte slušně. Děkuji vám, paní svědkyně, prozatím byla jste pozvána stranou paní odpůrkyně, pane právní zástupce odpůrkyně. Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy jste byla několikrát svědkem toho, že má mandantka se přímo podílela na chodu domácnosti. Je to tak? Je to pravda. Vlastně v té době, kdy jim prasklo to potrubí, tak tady pán neměl vůbec žádný peníze, dokonce 2 měsíce nezaplatili nájem a tady Vilmička ho zaplatila ze svojí kredity. Tak to tleskám. Vilmička za 10 let našeho vztahu zaplatila jednou nájem. Ty jsi zprostej. Tak já bych mu zasahařem, oni postaví pomník a tam budu tleskat a ježišmarja, modlíme se k tobě, Vilmička, nájem zaplacen. Ale to vůbec není pravda, ale tak tady no, tak vůbec netvrdí, že nic neplatila. Tak platila tak mi neříkej, ale nájem. Že neplatím. Platila něco pořád. Nájem. Ty jako chlap by se měl snad starat. Dobře, odpovídejte paní svědkyně pouze panu právnímu zástupci. Každopádně, vy jste byla svědkem, a to zdůrazňuji několikrát, že má mandantka veškeré režie na chod domácnosti hradila. Přesně tak, za ten půl rok, co se s Vilmičkou známe, tak pořád něco platila. Dokonce několikrát mu půjčovala svoji kreditku na nákupy a tak dále. Protože na mojí kreditce už nic nebylo, ona to utratila celou. Ani na rohlík. Tak přijde ti to normální, no, tak aby ti ženská půjčovala kreditku a ty jsi se za ní chodil nakupovat a platit, aby platila nájem? Jo. Já jsem vás už jednou upozorňoval, abyste netykala panu navrhovateli, ano? To jste neznáme z půl roku tady. Já myslím, že pro tuto část toho sporu nám to stačí. Vážený soude, součástí spisu jsou také výpisy z karty mé mandantky, tedy pohyby na účtu, takže o domácnost se starala vícekrát, tak jak jsme si to tady prokázali. Myslím, že nemám dalších otázek. Dobrá, paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké otázky na svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, my jsme tady slyšeli dojemný příběh o vašem velkém přátelství zde s paní odpůrkyní. Jste se seznámili na nákupech, máte dokonalý přehled o chodu jejich domácnosti, ale vy dvě jste se potkali úplně někde jinde. Mohla byste to specifikovat soudu zde? Jak jsem řekla, tak jsme se seznámili asi někdy na nakupování. Pouze na nakupování. Ano. Dobře. Takže říká vám něco název? Kočka 777? Co by mi to jako mělo říkat? To je vaše přezdívka. To je vaše přezdívka z portálu Společnic, kde je dokonce uváděno, že jste nejoblíbenější, nejvýkonnější společnice na portálu a hned na druhém místě vaše nejlepší kamarádka. Snad nemyslíš vážně, Vilmo. Neposlouchej to. Ty chrápeš s ním. A ty se jako nevíš? Tak když pak ke mně do postele chrápeš s jiným, a což něco ale ona s nima nespí. Společnice je společnice. Chodí s nima do společnosti, na večeře. Než s nima spí, o tom to vůbec není. Prostě jenom ozdoba, když tak. Přesně tak, jenom jako ozdoba. Pobleju s vás obou. Uklidněte se. Já jsem penízky někde musela si sehnat. Jo, já si myslím, když byste na ně neměl, abyste jí dal to, co jste měl. Ale za jakou cenu, vy jste k***o obě dvě? Výborně. Já nejsem žádná k***o. Postavte se, vy se také postavte a uděluji manželskému páru každému 5 000 korun. Ano? Tak to se nezlobte, ale já s ní prostě spím. Jako zlobím se hodně, posaďte. Ona s nikým nespí. Jo. Já nemám v tuhle chvíli další otázky na paní svědkyni, protože vážený soude, je zde naprosto jasné, že toto manželství jsme viděli na vlastní oči, že fungovat nemůže. Paní odpůrkyně si vybrala směr, který je neslučitelný s partnerstvím, a to s kýmkoliv. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá, paní svědkyně, můžete se posadit. Váš výslech skončil.
Soud bude pokračovat závěrečným vyjádřením právních zástupců. Dávám nyní prostor paní právní zástupkyni navrhovatele, aby přednesla závěrečný návrh. Ano, děkuji. V rámci zjištěných i dodaných důkazů považujeme manželství za hluboce rozvrácené a nefunkční. Trváme tedy na rozvodu manželství. Zároveň trváme na tom, aby paní odpůrkyně mému mandantovi vyplatila 640 tisíc korun, které prokazatelně vyčerpala z jeho kreditní karty na své osobní nákupy. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste váš návrh. Má mandantka i přes nepříjemnosti, které tu dnes padly, trvá na zachování manželství. Dle jejího názoru se alespoň mezi oběma partnery takzvaně vyjasnila situace a jeden o druhém teď vědí všechno, což je dobrý základ pro to obnovit plnohodnotný a dlouhotrvající vztah. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se, trváte na svém návrhu. Jako samozřejmě, že trvám, já s nějakou šlapou jako co požít nebudu. Uklidněte se, posaďte se. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte? Nesouhlasím. Já Petínka miluju a prostě chci, aby to fungovalo a nesouhlasím s tím. A to, že on prostě tady nesnese nějaký věci, tak to není moje věc. Ty máš v hlavě úplný prázdno. Fakt tam, kdybych zavolal, jak se to ozve zpátky. Uklidněte se, prosím. Vidíte, jak je na mě zlý? Také to mám s tím. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Petra Fialy proti odpůrkyni Vilmě Fialové za Svobodna Strakové soud rozhodl následovně. Manželství se rozvádí. Vyslechněte si krátké odůvodnění rozhodnutí. Soud shledal manželství jako trvale narušené a rozvrácené, a to převážně finanční negramotností na straně odpůrkyně. Ve věci vyplacení 640 tisíc korun, které odpůrkyně utratila z kreditní karty pana navrhovatele, soud rozhodl následovně. Soud návrh zamítá. Po předložení všech důkazů soud nabyl dojmu, že navrhovatelka tak činila na základě společné domluvy s odpůrcem, tudíž tyto peníze nelze vymáhat. Děkuji, soud skončil. Můžete odejít. Myslíte si, že víte o svý ženě všechno a pak takováhle rána? Já prostě nechápu, že jí není blbý vyspat se s jiným týpkem a pak vlíct ke mně do postele. No a že mi nedá ty peníze, tak to mě samozřejmě mrzí, ale peníze budou a my nebudem. Snažila jsem se, co jsem mohla, ale prostě to nejde. A on takovou ženskou, jako jsem já, nenajde. Asi tu svobodu klidně užije. Co je mi po něm? Já mám svých peněz dost, nic než on. A takovou úžasnou ženu jako já, to opravdu nenajde nikde. Vilma nakonec nedopadla tak dobře, jak si představovala. Její život šel rapidně z kopce a její závislost na nakupování vzrostla natolik, že udělala ten pomyslný krok od placené společnice k prostituci. Dnes zmizela bůh ví kam, ale občas je viděna, jak v naprosto dezolátním stavu okukuje výlohy obchodů. Podle všeho spadla i do těžké závislosti na drogách. Za to Petrovi se začalo dařit. Našel si dívku z vesnice, se kterou se nastěhoval k jejím rodičům na zemědělskou usedlost, a tak si splnil svůj sen. Spolu teď čekají příchod miminka. Jediné, co trochu kalí Petrovu radost, je čivava Lady Gaga, která mu z nepochopitelných důvodů zůstala na krku a která ho pořád kouše do kotníku.